Čau lidi, dneska jsem zase začal Simulator X. Já vím, že to je hrozně divně, ale prostě mi to zase začalo bavit. Já jsem teda moc negrantil mezi tím tady byl nějaký update, tady byl nějaký summer, pak se zase získat Hellrock, nějaký happy. Já všim vidíte, mám 25 miliard, a nevím, jak jsem to povedla. Mám teda nějaký pety, ještě mám v bance a bylo to nějaký questy, které jsou. A já jsem si tady, mám tady jedno questvačko, který se asi nebudem otevírat, ale mám tady nějaký eventky a vidíte, že se jí zvedlo. Já si možná nechám a možná si ho někdy, možná se někde otevřu, nebo ho prostě prodám, kdybych chtěl nějakého huge. Tak, tady je Nevat, tak pojď se vezmeme, GG. Kámo, teďka docela se jdu dodat, takže jako... Ale jako není to můj nejlepší youtuber asi. Tak, jdem na normální trading plazu. Ještě sleduju Štěpse, který je docela dobrý. Všichni youtuberi, co natáčí, pak jsem na to i house samozřejmě. Takže... já jsem okay. Tak, jdem do trading plazy a mohl bych třeba něco malého koupit, něco. Já si spíš... no, to necháme. Hej. Proč takhle jsem na hoverboardu? Neonketka, kámo, neonketka za 3.2. To si nikdo nekoupil, ne? Jako Teamwork, že jo? Docela dobrý enchant. Ale tak jako asi ne, asi po... můj nejlepší pet má také 200 miliard, má to reality a chestbreaker 1. Tak, kopos, ne, já jsem se udělal jakože sám, že jo? Podle mě budu mít daycare. Já jsem tam viděla hrozně moc peněz, to je hrozně dobrý, no. 30 minut, tak to bude za nějakých 10 minut, tak to se nám třeba nakonec videjka. A tohle, já si myslím, že to je moje první Simulator X video a chci vydávat hodně denně, třeba 2 videjka denně, protože jak to stíhám, jak mám školu a mám. Tak nemáme rainbow pety, třeba v bance, ale teďka nebudu dělat, to dělám když tak v offscreenu, ještě chci v offscreenu dělat nějaký ty questy, protože si myslím, že to může být dost dobré. Kam máš novou agony za 500 milionů? Hej, to je hodně předražený, to stojí tak 300 až 100, tak za 220, někdo tady bude 220, jsem chtěl říct. Mě to tady podala Happy Hellrock a ten přišel získat, to je fakt hezký. Safarkitka za 100 milionů, to bychom si mohli udělat soutěž. Tak jo, tak si dáme soutěž o safariketku, jestli chcete. Tak my ji koupíme. A soutěž vyhlásíme v dalším videu. No, jako vlastně, vyhlásíme ji v dalším videu, protože to budete moct do komentářů nebo někam napsat, jak se jmenujete do komentářů a já pak mám to pošlu mailboxem. Kámo, tohle je docela drahá. Já nechci kupovat takhle drahý exkluzivky, jako většinou neprodají, že? Kámo, to zase prodají úplně všude, tyhle dlouholusové. Já mám nějaký bank, to jsem nemohl úplně právě. Cloudcatka drahý, předražený, ale všechno drahý, kámo. Sailor vajíčko za kolik? Jsem chtěl říct, že bychom si mohli taky někdy udělat, jsem říkal 5,5 asi úplně nepůjde. Takže já mám mega děvnej skin kapinu. Banka. Tak můžete posílat i bance, tady je můj nickname, který ho máte. Bez tohle a říká, no tak nějaký pety tady, že ho mám, to mám z toho Halloweenu. Jako kdyby zmizel a ještě tady u Jana, to je dobré, to je můj takový malý ne, že sponzor, ale takový malý donator, jak něco donatnu, taky otevírá a už mi padla ta legendárka Rainbow, asi 3krát mi dá. Kámo, ale já se těším, až to, že nějakého vidím. Už jsem viděl hodně Titaniců. Nejlevnější je huge Hellrock, no. Takže, tady je Hellrock 53 se dražil a nejdražší vajíčko je, jo, to je tady to ne? Tak už to bude, hej, jo, tohle bude to kapena vajíčko, no to je nejdražší, ty kapeny, možná to bude dražší, se můžeme podívat, 6,5 trilionu, kámo, ale wait a minute,
Tak v tom jsou ty, počkej, tak si to vyhledáme, ty huge. Kámo. Ještě si něco vyhledám. Lucky. No to je tak levný, ok. To je dost dobrý. Tak, Vampír bude takových 200 miliard, taky 200. A Atlantin taky 150. Co, jo. Takže, já se chci teleportnout na nějakou věc. No, to ne. Já bych zkusil prodat ty Sailor White. Protože já jsem je koupil za 2 pade a prodal jsem za 375. Jako miliardy samozřejmě. Za milion. No, určitě. No, to bych asi úplně neprodal teda. Jako určitě prodal, ale to bych prodělal tak 3 miliardy. Ale kolik má teďka hodnotu? 4? Pane má tak 4? No tak, ne, tak čej. 3 a 4 nějak, no. Jsem to prodal docela draze. A šlo by to jako víc draže. Já nevím mluvit. No to je jedno. No a šlo by tak, hej, kam může se mít čistá hra. Hej, bro. Chvíli bude trvat. Takže, no, že by to tam, já se už to načítám. Najít jsem tu. Kámo, 4,5, aha, jemu se hodně zvedla hodnota, ale asi úplně nechci koupit. To jsem si udělal nějak, no to je jedno. Tak. Tady má 5000, dobré. Ale kolik... Kámo, tak to je hejčmuškovačka je hodně rozmazaný. Co to má za... Huge Mosaic Griffin, tak asi dá se. Co to je? To asi ne. Co se tady kupuje? Co já bych rád to, jo, za jeden game. Můžu dělat teda, klidně. Takže jo, jestli se chcete připojit do té soutěže o Safari Catku, tady tu má hezký exist, tak stačí jít do dokumentů, napsat svůj nickname a já vám to pak pošlu na box. Katrin. No. Kolik tohle? To je 12. Jsem za jeden den. A jsme to tam. Tak, Huge Keta, hezká. Tak, jako Goblin, ten, kolik stojí Goblin? Myslím, že 56,8, ne? Myslím, že 56,8. Tak zhruba jsem ho viděl před chvilkou, asi před... Všem zapnutý kapsulok. Já tady je Goblin 50. Cože, co jsem taky vedla? Hej, počkej. Jemu se nezvedla, teda mu se zvedla takovou 1 miliardu a to seženeš jako hnedka. 42 asi, ještě jako má super teamwork, to je docela dobré. Kam tě nikdo nekupuje. Jako, s tím nemám problém, ale ty věci, víš. A jako od vás úplně ne, to rovnou udělám to rovnou můžu udělat soutěž třeba Dark Metro. No. Co teda ta banka? Co dělal týpek? What? Si čeká? Kam zmizel? Bro, jak se to má tak ne. Tady čeká na Daycare. To asi pane nevím. Takže já vám mám trošku víc černou obrazovku, a co se nedá nic dělat. Tak já to moc nezvýším. A se nedá nic dělat. Tak, bude to krásný 9 minut, ještě koučku budu natáčet, a tak to tam. Tak to nějak zakončíme. Bych počkal na toho Daycare, kdy bude hotový ten Daycare. Dá se ho vezet dalším videu potřebu. Au, bude hnedka, tak to počkáme ještě. Mezi tím to. Prostě nikdo nekupal. Kámo, já si to se mega vyplatilo. Má velký RAP, ještě to má super teamwork, to je mega dobrý. Jako, není to exkluzivka, jako, to je M-Prototype. Nice. To je ona je i exkluzivka. Teda eventka. Já se hrozně pletu exkluzivky.
Vyšlo to možná někde o to vajíčko mohli dělat soutěž, ale to až budeme na tom líp. Ale budu třeba jednou. Já chci farmy teďka někdy. No a tohle bych asi mohl prodat někdy v offscreen třeba za 5 miliard, protože já jsem takhle někdy sám, no, mám jedno domů hospodu celkem na 3,2, ne? Mně přijde, že jo, a trošku nasám tu kameru. No tak to bude dál. Je, ale proč to? Proč vůbec jsem níaz? Já nevím proč. Tak co ten Daycare? Jaký Daycare? Co to je za skin, kámo? Když mi říct, co se ti stalo? Mám tohle hoverboard, jako, já mám kolik hoverboardů? Já mám 3, mám hardcore. Teďka budu dělat ještě ten halloweenský hoverboard. Protože ten se mi hrozně líbí. Sice má 2 plamínky, ale tak jako nedá se nic dělat, no. Ale jako 2 plamínky se dá. Tak. Já se dáme do normální, pak vyzvedneme si Daycare a asi dobrá asi všechno. A přijde. A v tom dalším videu si uděláme soutěž o tu safariketku. Takže jo. Abych to další no jako za dalším, protože teďka chci vydat ještě jedno videjko a to bude o tom, to bude taky o PSX-ku, ale trošku o něčem jiném, tam nebudu nějak spoilerovat, takže jo. Já mám sérii, myslím i trošku z Minecraftu, ale tam jsem to neudělal na tom Minecraftu, no. Takže jo. Hej, ale může se to načít, musím se pak, jo, už je to tam. Je to tam, tak co? Co? Kam už mám zase to? To už je ten Daycare. Tak tam minutku. No. Tak to bude hnedka, je to hnedka to bude hnedka hotovko. Tak. No. Já přes offscreen udělám nějaký questy, třeba teďka udělám hedge, za těch 295 petů. Tak můžu, no to asi úplně nebudu dělat. Break presence, taky můžu dělat offscreen nějaký questy, prostě už, protože teďka musím 170, no 170, skupovat jedno to vajíčko, takže nice. Tak co, Daycare už by měl být hotovo. Tak si počkáme. Oh yeah, kleno. Nice, něco tam napadá, nějakých 80 míčů. Nice. Tak, jdem to tam dát. A moc dobrý patent do Daycareu nemám. Abych si koupit nějaký ty Legendary Reapery a Dark Matter. Nechtěl bych je to shiny nějakého. Nice, máme to tam. Ještě v hardcore a to si vyzvednu v offscreen. Takže asi zatím, tak čau.